Určitě, tak já děkuju moc, já si to zase dám asi sem. A tohle se za to tam pak tady to dá. Tak je už pozdě, tak já to vezmu jenom velice rychle a zareaguju trošku tady na ty dotazy týkající se motivace a lecos, co bylo teď řečeno. Z pohledu mojeho, a teďka trošku střílím do vlastních řad, tak za mnoho škod, pokud jde o mimo jiné zadržování vody v krajině a krajinu jako takovou, tak za mnoho škod může společná zemědělská politika Evropské unie. Říkám to odpovědně, je to politika, která byla vytvořena v 60. letech na to, abychom neumřeli hlady, aby se nasytilo evropské obyvatelstvo. Od té doby tuším, že komise přišla snad s 38 návrhy reformními a vždycky přišel francouzský farmář, především z rajčaty, a bylo po reformách. A vlastně teďka nastal doopravdy zlom a je to prakticky neuvěřitelné, nejde mi to jako posouvat teďka. Já už to tady jde. Jo, čili když to shrnu, tak vlastně do konce letošního roku, tak udržitelný přístup ke krajině a všechno, o čem se bavíme, revitalizace nebo zvyšování organického obsahu nebo nějaké udržitelné hospodaření, jak na zemědělské půdě, tak v lesích, tak za to byly majitelé půdy trestáni. No, když já chci udělat mest nebo nějaký neprodukční prvek, znamená to, budu mít méně peněz. To bylo jedno pravidlo. A druhé bylo, pravidla jsou unifikovaná, my víme nejlépe v Evropské komisi, co je pro vás dobré, takže všichni to budete dělat stejně. Teďka jsou vlastně, se to otočilo tak, že vlastně ty podmínky jsou, je veliká snaha nastavit ty podmínky tak, aby naopak zemědělci, lesníci, a to i majitelé, i ti, kteří tam hospodaří, byli odměněni za to, že budou hospodařit udržitelně. Já jsem chtěl mluvit o příkladech, ale prostě většina z nich už tu zazněly. Málo jsme mluvili o lesích, tady máme na mysli lesy, které jsou opravdu odolné, to je v našich poměrech smíšené, rozrůzněné generačně, ideálně částečně přirozeně obnovované a tak dále. A druhá novinka je, že členské státy Evropské unie si ta pravidla do značné míry určují sami. A to je právě ten strategický plán, o kterém budu mluvit. Byl to vývoj turbulentní, stresující, ale s dobrým mezikoncem. Konec to ještě nemá, ale dobrým mezikoncem. Zase ten proces vezmu krátce. Babišova vláda, Babiš Tomanem a další předložili neformální návrh, který byl zcela ve prospěch těch velkých a zcela ve prospěch průmyslového zemědělství a lesnictví. Mohli bychom o tom diskutovat hodiny, ale nemáme čas, tak to shrnu takto. My jsme k tomu dali 50 stránek komentářů, které se týkaly jenom životního prostředí a klimatu, jak je tento návrh špatně a co by se tam mělo změnit. A nová vláda, a tady je neskutečná historická náhoda a shoda okolností, že vlastně měla předložit ten návrh do konce roku. Kdyby ho byla předložila, musela by ho předložit v podobě, jak to napsal Babiš s Tomanem, a vláda po obrovských turbulentních zákulisních jednáních, kterým se může vrátit, ale asi ne na mikrofon, tak se rozhodla to nepodat, přepracovat a vlastně na konci ledna předložila návrh, který není skvělý, ale mnohem lepší. Já nebudu mluvit o malých a velkých, ale v této společnosti myslím, že nám jde především o ten průmyslový přístup nebo ten udržitelný. Ten vlastně oficiální plán odeslala vláda na konci ledna. V pondělí 25. jsme zaslali vlastně z komise připomínky. A vlastně včera tak byl začátek jednání, tisková konference a ministerstvo zemědělství je zveřejnilo. O co tam jde z hlediska naší debaty, o čem jsou ty hlavní boje? Jedna se týká neprodukčních ploch, to je stejné navýšení. Asi víte, že v dokumentech, mluvím o Green Dealu, mluvím o Farm to Fork a dalších dokumentech, tak jsou závazky jako například 10% krajiny nebo 10% půdy využité na neprodukční prvky do roku 2030. A čili jde o tento podíl a zejména tady jde o stabilní neprodukční plochy
versus půda, která se dá nechá ležet ladem. Jo, tadyhle najednou zaznělo z té české strany, vlastně jo, my něco necháme ležet ladem, což znamená, že až to nebude výhodné, tak zase z toho stane úrodná půda, takže je důležité rozlišovat ty stále, to je zase ty meze remízy, tůně a tak dále. Ekologické zemědělství. Zase víte, že požadavek 25% půdy do roku 2030 v ekologickém zemědělství. Kolegové moji z DG, z Generálního ředitelství pro zemědělství, mi to dlouho házeli na hlavu, říkali, podívejte se, Česká republika je šampion, podívejte se, čtvrtá v Evropské unii, co do podílu ploch. Problém je v tom, že víc než 80% z toho jsou trvalé travní porosty. To, kde se ekologicky hospodaří na orné půdě, je úplně mizivé. Mizivé procento. Další agrolesnictví. Zase nemusíme chodit do detailu, všem, co jsme tady, je jasné, že agrolesnické postupy budou zajímavé. Ne možná všude, ale určitě zajímavá volba pro některé půdy, některé oblasti, zase pro adaptaci krajiny, pro zadržování vody. A už tu zaznělo téma ekoschémat. Ekoschémata byla nastavená v tom původním návrhu, tom Babišovo-Tomanovém, jako něco, co vlastně bude pokračování business as usual, minulé období, dostane to každý a tak jako, aby se teda, když už to je napsáno v těch regulacích, tak aby se vlk nažral, jako zůstala celá. Nová vláda tam nic nepředložila vlastně, řekla, musíme to vyjednat, paralelně s těmi našimi připomínkami se to projednávalo. Přání Evropské komise je, aby to bylo za ambiciózní. Nechováš se šetrně k životnímu prostředí a ke klimatu, nedostaneš nic jako schéma. A podle míry toho, jak je tvé hospodaření udržitelné, tak tolik peněz vlastně by z toho se mohlo dostat. Různé členské státy k tomu přistupují různě, je to složité, musí to nastavit tak, aby to bylo pro uživatele jednoduché, aby se to dalo administrovat a tak dále, ale z našeho pohledu to je zásadní. A kromě jiného se tam tedy mluví taky o rozšíření těch pásů kolem vodních toků. Jo, a zase, kdybych to měl říct teďka ze svého pohledu, můj názor, tak já si myslím, že oblasti, které jsou podél těch vodních toků, tak je prostě v těch pruzích vhodné, jak to tady pan Genius vysvětloval, tak je vhodné tam ty pásy nechat, aby komunikovali s těmi vodními toky, nechat tam v těch povodňových plech ty nivy, údolnice zatravnit a tak dále, a tak dále. To je trošku jiný příklad zase. Tak a druhá část, tak je omezení půdního bloku s jednou plodinou. Tady je úsměvná záležitost, že to Generální ředitelství pro zemědělství mi vyhodilo většinu čísel z toho, ale na jedno zapomněli, na dvě. A to číslo tam bylo vlastně požadavek na vládu České republiky, aby omezila velikost půdního bloku s jednou plodinou na 20 hektarů a na erozně ohrožených půdách, na silně erozně ohrožených půdách na 5 hektarů. Takže ten požadavek tam je v těch oficiálních připomínkách, uvidíme, jak se s tím v tom jednání, jak to s ním dopadne. Jsou tam poradenské služby, tak aby se opravdu pomáhalo těm farmářům vlastně udělat ten mind shift, tu změnu uvažování, aby prostě řekli, nejen, že je to pro vás teďka výhodné, ale my vám pomůžeme to nějakým způsobem přemyslet pomocním faremním plánem a tak dále. A zadržování vody v krajině a biodiverzita, o tom jsme hodně mluvili, o odolných lesích taky. No a teďka, co se stalo? Poté, co tenhle návrh přišel k odeslání a zaznamenali jste začátkem roku, bylo to tak úspěšné vlastně, že ten nový plán v porovnání se starým, tak byly tady před úřadem vlády obrovské demonstrace a nakonec to dopadlo dobře. Ta podoba, které to odešlo, byla velice dobrá, ne skvělá, ale velice dobrá. Přišla válka na Ukrajině a měli jsme to zpátky. Všichni umřeme hlady, zapomeňte na všechno, co jste chtěli doteďka, potřebujeme co nejvíc půdy. V České republice máme 0,28% půdy neprodukční momentálně, jsou ty kamenitý ty, tak i to musíme obdělat a musíme pokračovat v průmyslovém zemědělství a zapomeňte na snižování umělých hnojiv, zapomeňte na 10% neprodukčních ploch, teďka musíme produkovat, abychom uživili obyvatelstvo, nemluvě o ekologickém zemědělství. Tohle bylo usnesení, dokonce vládních stran usnesení, které žádalo ministra zemědělství o zrušení povinnosti nechávat 10% orné půdy mimo produkci, odložení povinnosti snižovat množství používaných pesticidů a hnojiv,
odložení povinnosti navyšovat plochy, na kterých se hospodaří v režimu ekologického zemědělství. 4. dubna tuším. A v těch připomínkách, a tady už budu velmi stručný, v podstatě ty připomínky komise, tak říkají, že sektor zemědělství by měl být opravdu odolný, měla by se omezovat ta umělá hnojiva, měly by se používat udržitelné produkční metody, mělo by se dosáhnout co nejpřesnější rovnováhy mezi produkcí potravin a cíly, které se týkají životního prostředí a klimatu. Tady o těch 25 hektarech půdního bloku na jednu plodinu jsem mluvil, ale mluví i o kvalitě a kvantitě vod, o adaptaci, o biodiverzitě, o lesích a ekosystémových službách jako takových a hodně o těch o té ambicioznosti a škálovatelnosti těch ekoschémat, jak jsem toho mluvil, kdo dělá víc, dostane víc peněz. A kromě jiného taky o pesticidech a snižování jejich používání. A kromě jiného je tady jedna celá poznámka o zvyšování potenciálu české krajiny, zadržovat vodu, snižovat, zpomalovat odtok za pomocí přírodě blízkých opatření, podél vrstevnic a bránění větrné i vodní erozy. Poslední věc, vlastně toto pondělí včera začalo to vyjednávání, to bude trvat nějakou dobu, pan náměstek Sekáč pravil, že do konce května je to všechno vyjednané, to je samozřejmě nereálné, ale bude to, ale chápu snahu vlády to vyjednat co nejdřív, protože zemědělci mají právo vědět, jaké ty podmínky budou, ale je to prostě tak složitý a těch podmínek je 30 klíčových a 300 technických, takže to je opravdu hodně. Ale prostě bude s nás obou stran to vyjednat co nejdříve, pak pošle Česká republika finální draft a mělo by se to schválit do konce roku 2022. Můj odhad je, že by to mohlo být někdy na podzim a od 1.1.2023, když přijdeme za zemědělcem do té zemědělské krajiny a řekneme mu, co třeba revitalizace nebo co třeba nějaký krajinný prvek, tak nevíme, jak se to přesně bude porovnávat s tím, kdyby to využil na ornou půdu, ale předpoklad je, že to bude třeba o něco výhodnější, třeba o něco málo výhodné, ale každopádně za to bude řádně odměněn. A třeba i ti, kteří o tom neuvažují doteďka, tak o tom uvažovat začnou. Takže to je jenom letem světem, je to samozřejmě mnohem delší a hlubší ta problematika. Takže děkuji, já myslím, že toto bylo velmi zajímavé a mám dokonce takový podnět, že to je tak důležité a je to teda teď vlastně to stádium jednání, že bychom měli k tomu vlastně přijmout určitý jako stuž, probereme to na předsednictvu, musíme si to víc naštudovat všechno samozřejmě, prostě podpořit tyto vlastně připomínky Evropské komise, protože ty jdou přesně tím směrem, o kterým se tady bavíme, že jo? Takže jestli prostě s tím souhlasíme, tak bychom to teda probrali na předsednictvu a vzniklo by z toho teda nějaký doporučení naší vládě. Jo? Dobře. Takže máte ještě nějaké dotazy k tomu? Samozřejmě je to hodně, že jo? To nešlo tady asi říct všechno naraz, ale jinak jako už Hnutí Duha už k tomu vydalo tiskovou zprávu, jo? Takže tak měl možná tady na lidu si dovol to přehrát, jestli máte informaci. Pan náměstek Sekáč tam pravil, že by mělo proběhnout nějaká stakeholders discussion, čili ty procesy vlastně půjdou paralelně. Jeden bude to jednání mezi vládou a komisí a druhé bude to vlastně vnitřní vyjednávání. Tak mě zajímalo, jestli to nějak víte a jak se do toho, jak to ministerstvo zemědělství, tak do toho pustí ministerstvo životního prostředí a případně Hnutí Duha a Stůž a další. Nás teda o tom neupozornil, protože s ním jsem právě konverzoval a jsem ho zval, jo? Takže to je jako zvláštní. Já o tom informace nemám, ale třeba. Jo, děkuju. Tak ministerstvo zemědělství má takovou velmi širokou pracovní skupinu k
přípravě nové zemědělské politiky, ale to je opravdu, tomu říkáme Balšoj Chural, jako pracovně. A tam je opravdu třeba stovky připojených lidí online. Že na této my jsme samozřejmě také zvaní, a na této platformě je velmi obtížné cokoliv vyřešit. Takže my s nimi máme ještě bilaterální jednání, které se teď plánuje, a právě jsme že máme svoje vlastní připomínky, které se v mnohem samozřejmě podobají i těm připomínkám komise. A máme s nimi bilaterální jednání, které právě čekalo na to, až komise připomínky oficiálně zašle. Takže jsme teď před dohodnutí, že budeme o vypořádání vlastně zejména těch našich připomínek, to je podstatné pro nás, vyjednávat. Takže zapojení jsme. Já jenom dodám jednu větu, že kdybychom to chtěli nazývat bitvou, tak ta bitva se vyhraje a prohraje v Česku. A ve finále má členský stát právo si ten strategický plán udělat tak, jak chce, a komise ve skutečnosti nad, kromě nějakých čísel, které jsou tam nastanovená, kolik peněz jde na ekoschémata, kolik na ty agroenvy opatření, vlastně moc toho jako nezmůže ve vyjednávání, čili to, co vyjedná ministerstvo životního prostředí, co vyjednají nevládky, tak to bude to, jak to nakonec dopadne. Já bych chtěl v každém případě podpořit tenhle ten přístup. Je to přímo esenciální pro další vývoj krajiny jako prostoru veřejného zájmu. A vůbec pro vypracování nějaké vize krajiny, ve kterých chceme žít my, ve kterých chceme, aby žili naše děti a jejich děti. Do současné doby je ten přístup, nebo byl ten přístup našich vlád tak chaotický, že něco takového zpracovat nebylo vůbec možné. V současné době tímhletím se nám tady vytváří úplně nová situace, ke které bychom se měli zásadně připojit a ze všech sil jí podpořit. My tady o těch záležitostech plánování krajiny a výhledu krajiny, vize krajiny mluvíme už 20 let do prázdna, protože nemáme naprosto žádné propojení mezi těmi jednotlivými typy managementu z krajiny, mezi strategickým, taktickým a operačním managementem. Zakopaný pes je v té prostřední oblasti. Tam jsou všechny ty složitý předpisy, které si nadělali jednotlivé útvary, které musí každý uživatel krajiny respektovat, přes které se nemůže prostě dostat, a tím se brzdí to propojení do souvislého krajinného managementu. Bez toho se nepohneme dál. Já jsem toho názoru, že bychom jako stuž měli tohleto v každém případě podpořit. Zase jako advokát ďábla. Argumentuje se zhruba takhle. Když přijdeme na tento systém, tak se výrazně dál klesne zemědělská výroba, jde zejména o živočišnou výrobu, kde jsme ve vepřem asi na 40% soběstačnosti, na tom hovědě asi 50%, teď nevím, na drůbežím. V mléku jsme zatím mírně aktivní a teď u těch vajec nevím. A celku vypadá to dost logicky, protože rostlinná výroba je zatím v celku zisková, dokonce je údajně 80% zasetýho obilí už prodaných do zahraničí, nevím, jestli to je pravda, nemám možnost to ověřit. Ale jako to, že živočišná výroba je hluboce ztrátová, že podál výrazně dolů, to se zdá docela reálný. S tím byste souhlasil nebo ne? Otázka byla, že živočišná výroba. Jak byste souhlasil s tím, že když se tady to přijme, takže živočišná výroba, kde jsme hluboce nesoběstačný, se dál významně sníží. A
prohoubí se naše samé závislost dovozu potravin se všemi riziky, co z toho plynou, nejen cenovými. Dobře, já budu jenom velice rychlý platí vlastně to, možná kolegové k tomu budou umět odpovědět fundovaně. Neznamená to, že se sníží. Může to znamenat, že se sníží, ale vlastně předpoklad je takový, rozhodně tam není obrovský tlak na to, aby se ta živočišná výroba snižovala, protože vlastně všichni jsou si vědomí to, té důležitosti, například co se týká toho organického obsahu, co se týká pastin, pokud se dělá extenzivně, ale půjde tam spíš o ten tlak na to, na snížení těch intenzivních chovů, spíše důraz na ty extenzivní chovy a jak to dopadne, říkám, to záleží hodně na tom, jak nakonec Česká republika si to v tom plánu stanoví. Takže už asi není další připomínka či dotaz, takže já bych poděkoval v první řadě všem našim panelistům, že s náma vydrželi až do konce a doufám, že se zase sejdeme někdy, protože toto jsou samozřejmě důležité věci a Stuž jako se snaží to aspoň trošku stále sledovat, takže díky moc ještě jednou a příště naschánou. Díky.